Dobrý den, dnes jsme přijeli do ulice Pod Novým Lesem v Praze 6 Veleslavín. Dnes bych vám chtěla představit tento dům, který zvenku vypadá malý a nenápadný. Ale jakmile projdete těmito dveřmi, pochopíte, že se jedná o unikátní nemovitost s až magickou atmosférou. V tomto úžasném domě s mnoha romantickými zákoutími a s raritou, kterou věřím jen tak neuvidíte, to si ale nechám jako překvapení, najdeme 6 bytových jednotek o velikosti pokoj s kuchyňským koutem až po 3+1. Ve všech je kompletní zázemí, včetně vlastních bojlerů. Na každém kroku vidíme, že dům byl rekonstruován a dostavěn s láskou a uměleckým citem a vnímáme tu pozitivní energii. 2 velké terasy s krásným výhledem do zahrady, na rodinné domky a Prahu přímo lákají k posezení u dobrého jídla. S údivem zde objevujeme nové a nové detaily, které dodávají tomuto místu ten neopakovatelný ráz. Spojení do centra je zde výborné a v roce 2015 bude 7 minut chůze od domu otevřena nová stanice metra a následně v přilehlém okolí vybudována odpočinková zóna a park nejenom pro místní obyvatele. Je zde velký potenciál využití. Pokud máte velkou rodinu a plánujete vícegenerační bydlení, kde ale každý má své soukromí, našli jste ideální objekt. Zároveň zde vidím skvělou investiční příležitost pro provozování penzionu či rodinného hotelu. Momentálně je většina bytů dlouhodobě pronajata a již dnes je výnos velice zajímavý. Nakonec jsem si nechala to velké překvapení. Pojďte dál. Zastavěná plocha je 189 metrů, užitná plocha téměř 390 metrů, plocha parcel 230 metrů. Garáž s vraty na dálkové ovládání je momentálně využívána jako kancelář a i zde je již na podestě příprava na koupelnu se sprchovým koutem a vlastním bojlerem. A nyní se připravte. Projdeme bytem přes odpočinkovou místnost a je to tady. Domem protéká hradní potok. Je v něm voda, kterou mohou pít i kojenci od 4 měsíců. Souhlasíte, že je to překvapení? Srdečně vás všechny zvu na prohlídku této ojedinělé nemovitosti.